Ahoj, já tě zdravím u dnešního videa. Není to žádný extra, nějaký speciální video, je to jen prostě informační video. A je to z důvodu, že už se dlouho nenatáčelo. A toto video shrnu do několika bodů. První bod, proč se dlouho nenatáčelo. Druhý bod, nový web. A třetí bod, Facebook. Tak, začneme teda tím prvním. Proč se dlouho nenatáčelo? Bylo to z důvodu, že nějak prostě na to není čas a podobně. Taky, že se mi to jakoby prostě nemám jak se z toho vymluvit, prostě se mi začal Minecraft sekat, lagovat prostě při natáčení, takže to je další problém. A jelikož už jsem pár jakoby dílů z Minecraftu natočil, ale vy je nikdy neuvidíte, tak tam jsou strašně velký postupy. Takže přemýšlím o tom, že buď celou Minecraft sérii smažu a začnu ji od znova, a nebo budu teda pokračovat v tom, co jsem tam teda udělal. A tak to už je jedno, ještě se rozhodnu. Další věc je nový web. Před chvilkou jsem dodělal mé nové webovky. Je to na WebGarden zatím udělaný. Zatím jsou udělaný jenom přes WebGarden, jen tak provizorní, aby se neřeklo, časem samozřejmě budou .cz, jasně čkané. Takže když tak se tam můžete zajít podívat. Link bude v popisku videa. A potom ještě další věc, to je ta, že Facebook. Udělal jsem nový Facebook, Bunny LPS, taky stránka. A pokud chcete, tak tam můžete dát like. Abych věděl jakoby přibližně, jaký mám fanoušky, kolik jich mám, sice jich moc stejně ještě není, ale tak nevadí. Takže já doufám, že se teda podíváte na web, jenom ho třeba zkouknete. Doufám, že se kouknete na Facebook, který teda začnu teprve dělat, ale než vy to video uvidíte, Facebook už bude. No já se s vámi loučím, takže se mějte a u dalšího videa, takže čus.